Můj scénář, na kterým já reálně přemýšlím, je, že prostě, když budu co-streamovat lecko, já hlavně chci slyšet Riotův názor, jo, teda proč nepovolujou co-stream na Kiku, protože brazilská liga Riot Brazil, tak se streamuje na Kiku a co-streameři jsou na Kiku, z Brazílie na Kiku, takže bych rád věděl, proč jakoby to nepovolujou, ten co-stream na Kiku, když tam očividně Riot partneři a Riot prostě liga vysílá. A když mi dají ten, a jsem zvědavý, co mi napíšou ohledně toho. Ale jako jediný možný reálný scénář zatím vypadá na to, že bych prostě lolko v sobotu v neděli co-streamoval na Twitchi a zbytek bych hrál na Kiku. Nebo streamoval na Kiku. Soraka push. Kamo, push ty kurvo! Zvole mám AFK Bluetooth vyjebanou Soraku. Týpek to hraje vole z Indie s 500 ping, nebo co ti jebe? You're too much raining. Je tady ten týpeček. Sometimes people die for a good cause. A pojď! Ta bude flashovat? Neflashova. Dobrý. Rebellion puts a fire in my blood. Ajaj. Pál do piči, ty kurvo! Zpátky na Epstein Island, Annie. To byl nemístný humor, omlouvám se. Tady někdo zapomněl, že není na Kiku. Oh wait, actually true. Já půjdu, já to rozběhnu jak Usain Bolt. Ti říkám, hej ale a dost? Můžu dejchat, vole, nebo to nemám dovolený, Zaira? No. Nemám to dovolený. Aha, nemám to dovolený. Ne. Užijte si to, já tam nejdu. Dobré, už jsem tam šel. Spoko? To je AP šako, ježiš, to je hovado. A? To bylo docela moc. Ty pičo, co mi to vančotlo? Dobrý no, tak ninja taby I guess, vole. Kvačkem 1200 damage. Nechci říkat, ale ten Kane nám rozhračkuje prdel na hovna. Talking to anybody about anything is never an experience.
Zyra. Prostě, jak ti říkám, Zyra mě vole tady. Já mu ani nedávám damage tomu Kaneovi. A mě Zyra prostě úplně solo killuje v každém fightu. Nehraju videohru. They say I don't know when to quit. That's a weakness. What? Bro, what are you talking about, man? Já nemám absolutně damage, já potřebuji Last Whisper. I když nemají armor típci. I'm overcome with emotion. Brzo mu nabejtil, ne? Zmrda. Anyone else want to try? Dobrý. Well, that's done. Your inhibitor has respawned. You're bad. Solo kill, no ne? Ty pičo, tak to ani neza... Hej! Co to je za monstrum? To musím smajtnout já, by the way. Já tomu nedávám, já legit nedávám damage. Renek to měl jeden job, najít tu Zyru a zabít ji a místo toho dává damage do toho. Untie that mystical knot. Your team has destroyed an inhibitor. To mě nezabije, ne? Aha. To si jako ze mě děláš píču! Co to je za videohru už, vole? Dodging seems to be a weak spot of yours. Turning seed that goes where it's impressed. Eat it! Jednou jsem zabil, ale to... Já nevím, typci jsou vybustění, fakt. Your inhibitor. Ty pičo, co tam udělal ten Šako? Šako hraje videohru? Vyhráli jsme. Fuj, ty kokos, no. No ty hovado, kámo. Afik 82 000 damage, Kane 80 000 damage.